Dnes u nás v Muni TV vítám Pavlu Nýdrle. Dobrý den. Dobrý den. Paní Nýdrle, pro začátek bych se vás chtěla zeptat, jak jste se k takové příležitosti vůbec dostala? No, to je dobrá otázka. Je k tomu docela hezký příběh. Můj manžel historicky pomáhal Petrovi Pavlovi se stavením týmu. To bylo někdy v roce 2019 a vlastně mu pomáhal s tím, že věděl, že máme naplánovanou cestu okolo světa na plachetnici, takže on pomohl. My jsme pak vyrazili i s dětma, ale stala se nám nehoda na moři, zlomil se nám stěžeň. Bylo to takový vlastně docela nepříjemný, protože jsme bojovali o holej život, moc jako jsme pomoc žádný lifeguardi nám nechtěli jako přijet na pomoc. Nakonec po dní a noci jsme se zachránili a my jsme jako vystoupili na tu zem, takhle s těma třesoucíma se kolenama a já říkám Michalovi manželovi, jako děkujeme Bohu za naše životy, musíme to nějak vrátit společnosti. Do toho to bylo zrovna v době, kdy začala válka na Ukrajině a vlastně ho nenapadlo nic lepšího, než říká, tak pomůžeme Petru Pavlovi, aby se stal prezidentem. Zavolal do týmu, zeptal se, jestli mají volebního manažera. Oni řekli, že ještě nemají. On říká, tak já jednoho mám. A vrátili jsme se do Čech a já jsem naskočila do toho týmu. Tam už pár lidí bylo a začala jsem. No. A vy jste tedy předtím už nějaké zkušenosti měla, ale spíš tedy z toho biznesu než z politiky. A já si myslím, že tam je celkem rozdíl. Bylo něco, co jste musela změnit pro tu práci v tom, jak postupujete? No, je to jako velký rozdíl. Já jsem do té doby dělala jenom kampaně, jak zmiňujete, prostě biznisový, klasický marketingový kampaně. A politická kampaň to pro mě byla poprvé. Ale věděla jsem zase, že je tam politický strateg, byli tam v tom týmu lidé, co měli zkušenost s politickou kampaní, takže toho jsem se úplně nebála. Ale řekla bych, že ten hlavní rozdíl je o tom, že politická kampaň, jak říkal náš Michal Repa, náš strateg, je o jako řízení lidských emocí. Jo, v podstatě ta volba prezidenta je jako osobní téma. Často ty lidi se rozhodují jako na základě pocitů, když mají pocit, že to je racionální rozhodnutí, tak ve většině případů je to prostě nějaká osobní preference a v ten moment samozřejmě tam vstupují právě ty emoce, ať už pozitivní nebo negativní, pokud to třeba není váš kandidát, různý historický momenty těch kandidátů, takže vlastně uřídit tohle je úplně jiná disciplína, než řídit marketingovou kampaň. A když jste to tak řídila, co bylo náplní vaší každodenní práce? Jak byste popsala svůj den? Tak klíčový je asi rozdělení týmu, protože jako manažer samozřejmě si rozdělíte toho slona. Byl prostě rozporcovaný na několik částí a i moje jako klíčová role byla v tom úloha, aby ty jednotlivé divize spolu dobře komunikovaly, aby jsme drželi tu strategii, kterou strateg naplánoval, ale zároveň, aby jsme byli schopni nějaký zpětnou vazbu z trhu jako vyselektovat a aplikovat určitou třeba prostě víme, že jsou mnoho, jako chodilo mnoho rád a jako většina z nich teda použitelná nebyla, ale zase jako vnímat, jak se říkám trh, ale v podstatě jak občané vnímají tu postavu, co funguje, co nefunguje, kde třeba ztrácíme v nějakých atributech. Takže ten den většinou fungoval tak a teď ještě bych to možná rozdělila do jako taková studená část kampaně, horká část kampaně. A možná spíš ta horka je taková zajímavější, to znamená, že my každý ráno jsme měli prostě poradu, většinou to bylo hodně brzo ráno, protože jsme museli to stihnout ještě předtím, než přijel pan generál a než se vlastně začal jeho pracovní den, protože pak už zase ty lidi byli s ním. Takže někdy, nevím, v 8 ráno jsme prostě na kolu si řekli, co se ten den musí udělat, co je potřeba klíčový pro ten týden. A ty šéfové divizí už si pak ty jednotlivé detaily jako hlídali a řešili. A často jsme třeba měli ještě večer nějaký jako summery, když už to bylo hodně intenzivní. Jako jalo se už potom 6 dní v týdnu až 7. Ale co mi na tom přišlo zajímavé, my jsme už potom všichni odpadávali a pan generál byl furt plný energie a my jsme se museli na něm střídat, aby jsme to jako zvládli jako všechno obsáhnout, ale v podstatě to porada, pak se řešily různý jako ad hoc věci, vlastně neustále sledujete Twitter, sledujete monitoring, do toho řešíte přípravu toho kandidáta, do toho samozřejmě mediální výstupy, vytváří se nějaký obsah komunity, briefingy. A když mluvíte o tom, že jste měli stratega, tak
to funguje tak, že ten člověk vytvoří dlouhodobou strategii, nebo jde spíš o nějaké impulzivní jednání, reakce na aktuální události? U nás to fungovalo tak, že veškerá rozhodnutí se dělala na základě průzkumu trhu. Snažili jsme se vyvarovat toho právě, že jsme měli nějaký pocit, nebo že jsme dostali nějakou zpětnou vazbu. Vedu příklad, zalaunčovali jsme kampaň s billboardem a měl to slogan Řád a klid. Těch jako reakcí, co se nám dostalo od plno lidí, jakože Řád a klid a voják a vojenská chunta a komunistický režim a prostě, že to nejde. Ale my jsme prostě věděli, že z těch výzkumů nám to k němu vyšlo perfektně a prostě jsme drželi jsme linii a nenechali jsme se tím ovlivnit. Takže tady vlastně, když se vrátím k té otázce, tak je to o tom, že se nastavila nějaká dlouhodobá strategie, byly jasný, která byla postavena na těch atributech pozitivních, ale i na těch historických milnících života toho kandidáta, co dokázal, aby to bylo uvěřitelný. A to jsme, v podstatě jsme to drželi celou kampaň. Jasně, že taktický reakce na věci, ale musím říct, že se nám to jako osvědčilo. A i když to někdy bylo těžké, jako pod návalem feedbacku i třeba od jako velmi renomovaných jako lidí, jo, jsme to prostě elita tohle národa, všichni vám volají a říkají, hele, tohle je blbost, to musíte změnit a my vám s tím přijdem pomoct, tak vy to musíte jako ustát, říct ne, nechte nás pracovat, věřte nám a ono se to ukázalo, že to vlastně fungovalo. A když mluvíte teda právě o té minulosti v KSČ, měli jste na to dopředu připravený nějaký plán na to, až se to vytáhne, proč se to dalo očekávat? Byly nějaké pevně stanovené kroky, jak budete postupovat, nebo to bylo opět spíš v reakcích? Tohle bylo předem velmi jasně promyšleno, protože i z těch výzkumů vyšlo, že třeba to, že byl pan generál nebo že, jako, že je voják, to vlastně nebyl problém, nebylo to pro lidi nějaká zásadní bariéra, že by nebyl volitelný, ale ta komunistická minulost, to byl jako jasný jako škraloup i pro plno voličů, myslím si, nebo i to, co jsme věděli, že prostě plno voličů to jako nepřekoná. Takže jediné, co my jsme mohli udělat, a dělalo se to v podstatě už jako, nevím, třeba 2 roky zpátky, všechny podklady, které k tomu mohly být relevantní, se dali na web. Pan generál o tom vždycky, nebo pan prezident, ale pan generál o tom vždycky jako velmi byl ochoten o tom neustále mluvit, dotazovat se novinářů. Jeho trpělivost, když odpovídal na to samé jako posté, byla neuvěřitelná. Já třeba jako už, já bych to asi nedala. A on se jako vždycky trpělivě vysvětloval, jako proč tam vstoupil, proč, nevím, dělal nějaký ten kurz postgraduální. A samozřejmě třeba teďka, že ho čeká na 17. listopad, tak třeba i jako pojmout tohle téma pro bývalý disidenty bylo třeba jako velmi citlivý. Měli jsme tam i plno jako řekněme poradců na tohle třeba, kteří nevím, byli disidenti a byli ochotní pana generála přijmout, takže jsme s nima seděli, jak jako tu komunikaci pojmout, protože zase on to nepopře, prostě to udělal, dávalo mu to v tu chvíli smysl, přišlo mu to normální, tak jsme se snažili to jako odkomunikovat dobře, ale byla tam jasná strategie, transparentnost jako od začátku a myslím si, že se to ve výsledku jako vyplatilo. A byli jste připraveni, nebo měl pan generál ještě nějaké třeba škraloupy, které ve výsledku média ani nevytáhla, ale byli jste připraveni na více takových situací? Funguje to tak, protože to, co ty média dělají, prostě ty média vyslečou toho kandidáta jako do trenek. Takže to funguje tak, že prostě jeden, dva klíčoví lidi z kampaně si s tím člověkem sednou a on prostě se musí otevřít, musí říct, co si myslí, že by mohly být jako nějaký problematické věci a na to se musí připravit krizový scénář. Je to jako, tyhle informace samozřejmě nesmí nikam uniknout. Jako jeden příklad ještě můžu zmínit. Panu generálovi někdo v NATO jednou ukradl kufřík nebo něco takového. Ono je to proběhlo jako tiskem a v tom byly nějaký materiály a ten kufřík se jako pak nějak nenašel. A pro něho to byl samozřejmě obrovský problém. Takže na to jsme třeba byli připraveni, že to někdo vytáhne, dá se to otočit, ten titulek z toho uděláte. Ale třeba tohle jako proběhlo tiskem a nikoho to nezajímalo. Jo? Takže vy často jako můžete mít pocit, že něco bude obrovský problém, proběhne to a nikdo si toho nevšimne a pak jako nějaký detail a naopak je z toho jako aféra. Ale měli jsme tohle jako jasně připravený komunikační scénáře, kdyby co říkat, jak to jako odůvodnit, aby jsme na to byli připraveni. Protože pak to většinou bývá rychlý, jako je to málo času a dělají se chyby.
Ve většině krajů měl Petr Pavel přízeň voličů, ale v některých krajích, jako byl třeba Moravskoslezský nebo Ústecký kraj, tak měl víc příznivců pan Babiš. Jak probíhala ta komunikace v těchto krajích? Tak dobrý je, že pan generál se nikdy ničeho nebal a my jsme vlastně pak zvolili takovou spíš cestu, že se toho prostě nebudeme bát a budeme tam aktivní. Samozřejmě jsme tam měli jako vlastně v rámci celé České republiky byly jako komunity vybudované v krajských městech, v menších městech okolo. Takže to byly pro nás klíčové informace, příklad, kam třeba máme jít sbírat podpisy, kam se máme postavit, kde udělat nějakou debatu, nějaký jako dobrý prostor pro to. A když už potom jsme se dostali do druhého kola, což tak nějak z těch výzkumů vždycky to vypadalo patrně, že to stane, tak jsme vlastně poprvé jsme si řekli, OK, uděláme první výjezd a řekli jsme si, pojedeme do Výspy pana Babiše a jeli jsme do Ústí, což byla nějak pro nás jako obrovský překvapení, protože do té doby jsme dělali setkání na náměstí, přišli tam desítky až stovky lidí, ten tým přišel do Ústí a tam jako prostě na náměstí jako vyšší stovky, možná tisíce lidí, nemám přesné číslo. A najednou jsme věděli, že i jako tahle Výspa, která právě nebyla naše, že ty lidi přišli, že jako vyjádřili tu podporu, a vlastně jsme jako zjistili, že se asi něco teda jako, že se nám asi něco podařilo dobrýho, ale ten prostě, když se vrátím k té otázce vaší, tak je to o tom jako nebát se tam jet a být tam, jako nechat ty lidi, ať se zeptají, ať si můžou na toho kandidáta šáhnout. Musím říct, že na tohle byla nejlepší paní Eva, která, když jsme třeba sbírali podpisy a přišel nějaký kverulant a spíš vlastně přišel jako s nějakým negativním názorem, tak ona si ho vždycky vzala stranou a měla 100% konverzi tady těchto lidí, takže to bylo hezký, jsme byli rádi, že s náma jezdila a taky se nebála, ptala, jako komunikovat s těma lidma. Když vezmu v potaz osobnost pana Pavla, on byl už předtím diplomat, ale byl součástí celých těch příprav nějaký jako výrazný mediální trénink? Výrazný mediální trénink byl součástí, protože on sice měl obrovskou zkušenost, jako zkušený diplomat, jak říkáte, ale ono něco jiného je prezentovat na uzavřených jednáních nějaké výsledky nebo třeba vyjednávat určitá témata a něco jiného je hovořit s novináři, být v televizních debatách, to je disciplína sama pro sebe. A plus ten obsah, který musí prezidentský kandidát zvládnout, v podstatě jako média očekávají, že se umí vyjádřit a má názor na jakékoliv téma, které v té společnosti je. Takže my jsme zavedli pravidelné mediální tréninky. Myslím si, že to jako, je jako hygienická věc, která v té kampani být musí. Bylo to jak z hlediska jako rozhovorů obsahových, pak z hlediska těch tréninků na debaty, takže samozřejmě i prostě v rámci jako nějaký setup, i zkouška třeba s protikandidáty, který někdo hraje. Samozřejmě jsme se jako pouštěli zpětně ty věci, vyhodnocovali obsahová příprava, briefingy, takže jako to je, myslím si, že to je jako klíčová věc pro toho kandidáta, aby se pak cítil dobře v tom, nebo ne dobře, ono jako cítíte se dobře na televizní debatě s Andrejem, no, ale aby jako se cítil, že si tu přípravu udělala, že ho tam za stolik nic nepřekvapí. A když se bavíme o té kampani, tak já nemůžu vynechat ani ikonické flanelové košile. Co mi na nich přišlo specifické, tak u pana Babiše on měl čepice inspirované Donaldem Trumpem, ale on si je prodával sám. Zatímco u Petra Pavla si lidi ty košile kupovali sami. Jak jste toho docílili? No, neměli jsme takový budget. Tohle vzniklo vlastně tak, že pan generál, pan prezident měl rád kostkované a zejména flanelové košile, ale většinou to teda byly takový starší, hnědší košile. My jsme prostě věděli, že na těch vizuálech, když děláte jako špičkovou kampaň, tak to jako nevypadalo dobře. Snažili jsme se mu to jako vysvětlit, dokonce jsme jednou měli takovou srandu, že se celý tým oblíkl do kostkovaných košil, že mu třeba dojde, že to vypadá blbě a on byl z toho tak nadšený, že jsme pochopili, že jsou věci, které, jak říkal Michal Repa, jako v kampani můžete změnit všecko, ale nezměníte toho kandidáta, takže my jsme věděli, že to je prostě něco, co má rád a tak jsme si řekli, tak z toho uděláme spíš nějakou ctnost. A trošku jsme obměnili ten šatník, nakoupili jsme nějaký jako novější
A do toho teda pak přišel někdo s časopisem Vogue, mezinárodním vydáním, kde se psalo, že flanel bude materiál číslo jedna v roce 2023. Takže my jsme vlastně z toho udělali takovou trošičku vlnu, ale musím říct, že nás mnohem překvapilo, jak to pak lidi sami chytli, že třeba šli na první kolo v té flanelové košili, že se to stalo trošku jako podvědomě takovej signature těch voličů, tak to vlastně už byla lidová tvořivost. To bylo moc hezký. A pokud se nepletu, tak vy jste po volbách spolupráci s panem Pavlem úplně ukončila. Můžu se zeptat, co vás k tomu vedlo? Ukončila, no. Já nejsem jako politik, nejsem ani úředník. Já jsem celý život dělala biznis, ať už marketing nebo pak nevím, řízení firm. Takže my jsme si i s manželem řekli, že pomůžeme v rámci kampaně, ale že pak pro nás ta mise skončí. Je to i z důvodu, že prostě máme biznisové aktivity a myslím si, že úředník, pro úředníka, pokud bychom chtěli pokračovat, kdybych chtěla pokračovat, tak by to bylo strašně složitý si to obhájit jako střed zájmu a tak dále. Takže my jsme vlastně po kampani jako skončili. Jsme v kontaktu s tím, že samozřejmě, kdyby bylo cokoliv potřeba, tak pan prezident i první dáma ví, že jsme k dispozici, ale myslím si, že v této zemi je plno kvalitních, zkušených lidí, co zase umějí vzít tu kárku a posunout ji dál s ním a pro něj a pro naši zem. Takže tam nebyla ani ta vize, že bychom šli dál. Protože jsme studentská televize a sleduje nás spousta studentů, tak kdyby někdo z našich studentů se chtěl vydat stejnou pracovní cestou jako vy, co byste jim doporučila? Co bych doporučila? Takhle, já jsem nikdy si nemyslela, že skončím v reklamě a už vůbec jsem si nemyslela, že budu dělat prezidentskou kampaň. Ale vlastně zpětně jsem zjistila, že cokoliv, co jsem studovala, vystudovala jsem ekonomku, myslela jsem si, že budu někdy v bance dělat mezinárodní obchod, ale nakonec mě to švenklo sem. Ale to, co asi mi přijde, že všecko to, co člověk v životě dělá, tak se mu jako zúročí. A vlastně taková nějaká multidisciplinarita je vlastně strašně, strašně fajn, nebát se zkoušet nové věci. A myslím si, že to, co je hodně důležitý, jako občas vystupovat ze své komfortní zóny. Nebejt furt v tom, co umím nebo co je mi dobře, ale nebát se zkusit něco nového, i když to je třeba jako výzva, tak to bych asi jako doporučila. Já vám tedy moc děkuji za rozhovor a naším dnešním hostem byla Pavla Nýdrle. Já děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače Muni TV.